Dobré ráno a vítejte u nového vlogu. Dnes to je vlog z nového roku. Právě jsem stala před chvilkou a já jsem se oblíkla na snídani, protože jsme na hotelu. A mají tam takový obrovský bufet, takže se nemůžu dočkat. Dnes budu vlogovat celý den a jak se připravuju na ten večer. Tady mají takový gala na tom hotelu. A zítra ještě budu natáčet 1. ledna pro vás. Je 11 a teď moje mamka je objednaná ke kadeřníkovi. Co budeš dělat, lokny nebo rovny? Lokny. Jo. Mě ty lokny od kadeřníka nikdy nevydrží, protože moje vlasy jsou něco jiného. Takže já jsem spala. Protože ty máš strašně zdravý ty vlasy. Jo. A no ale už mě stejně spadly ty moje lokny. Vydrží ti to jenom s jednou kulmou, kterou máme doma. A teď jak jsem si je nechala sestříhat, tak budou hrozně krátký. To bude jako mikádo, tyjo, protože ono to je hrozně kudrnatý potom. Ale už je to spadlo, prostě to bude rovný, ale to je jedno. Nebude to rovný. Vždyť to spadlo. Sofie, podívej se do zrcadla, ti to nespadlo. To je jedno. A snad to vydrží nějak. No ale od toho kadeřníka mi to vydrží půl hodiny, to je ještě horší. Tady to ti dáme na natáčku a budeš to mít hezký tvar jo. A na natáčce tu Teď ofinu. Mám čelenku, protože ta ofina je wild. Teď máme ještě chvilku čas, tak jsme se zastavili na kafíčku a... Na džusu, protože moje mamka má takovou rutinu, že si dává k snídani kafe a po snídani se zase jde na kafe a potom se jde na oběd. A potom se jde na kafe a jestli já vypiju 4 kafe, tak nový rok začne na Marsu. No dneska musíme vydržet. Já jsem hotová. Moc hezky mi to paní udělala. Šikovná paní, viď? Jo. A měla jsem super nápad a poprosila jsem jí, aby udělala i Sofii aspoň vepředu ty vlasy. A takhle to má už rovnou připravený na večer, viď? Že nemusím dávat natáčky. Teď to vypadá není dobře. Normální. Jako, teď mám v té bundě prostě, je to blé. Ale to upravený večer. Není to blé. Je to super, Sofie, je to super. Moc hezký. Ale ten glow up teprve přijde, viď? Mhm, až se nalíčím. Make-up je vše. A obleček, oni ještě nevidějí ty tvoje šaty. Ježiši. No. To je něco, tu kabelku. Jo, tu kabelku taky nevěděli. Ty máš sebou? Jo. No tu vyzkoušíme, když to bude hrozný, tak si vezme ženačí kabelku. Já si vezmu tady. Ano. Já si myslím, že více ti hodí ta druhá. Ale to uvidíte. A co jsem ještě chtěla říct? Za chvilku půjdem na oběd. Máš hlad? Jo. A udělali jsme rezervaci tady v jedné strašně populární restauraci, tak jsem to zvědavá. Tady jsme na procházce a lidi, koukejte na ten výhled. O můj bože. On to je hrozně hezký. A my se procházíme, protože čekáme, až budeme moct jít na oběd. Protože to máme zabukovaný na 3. A teď je tak 2:30, takže za chvilku půjdeme zpátky do té vesnice, aby jsme se mohli najíst. Už jsme v té restauraci. Ona je hrozně hezká, tak snad to bude dobrý. Je... Kolik je hodin? 6 hodin odpoledne. A v 9 začíná ten event. A já se začnu teď připravovat, protože nemám nic lepšího na práci. A než to vyfotím, natočím, blablabla. No, když se nalíčíš, blablabla. No, tak to mi bude trvat chvilku. Než začnu, tak vám chci říct ten look, co chci mít. Tak já budu mít zlatý outfit, tak chci, aby to byl takový zlatý smoky eye a nude rty k tomu. Takže já jsem si koupila od Kiko Milano jedny oční stíny. Oni vypadají takhle. A tam ta zlatá a hnědá, která se mi bude hodit. A potom tady ten
lip gloss a myslím si, že je trošku takový do zlata, že to je přesně a vypadá hrozně pěkně jako spolu. Začnu s tím make-upem. Zatím jsem udělala můj base. Akorát se to musím teď zapudrovat vše. Make-up update. Jako nejsou hotový ty stíny, ten base je hotový. Upřímně, nevím. Jsem dala tu zlatou, ale udělala jsem cut crease s korektorem a pak jsem jako dala takhle hnědou. Akorát já nemůžu přitom natáčet, protože pak to vyjde hrozně debilně. Já vím, že chcete tutorial, že si o to říkáte a tak, ale prostě mi to nevyjde, když budu dělat na to tutorial. Tada, to je finished look. Je to přesně, jak jsem si to představovala. Koupady ty oči. A tady ty jsem udělala takový do hněda. Hodně nude. Já to už většinou dělám víc růžový, ale je to fajn a bude se to hodit k tomu outfitu. 3, 2, 1. Tada. To je můj outfit. Jsou to tady ty zlatý šaty. Já když jsem je viděla, tak jsem si řekla, o můj bože, to je úplně Serena Van Der Woodsen vibe. A ono k tomu mám tady ty obrovský náušnice. A tady ty náramky. On vypadá nádherně. Celý ten look je úplně super. Akorát ty boty na podpadku chybí, což si vezmu za chvilku. Lidi, o tady ty kabelce jsem mluvila. Ale ona je docela serve. Ono se to úplně hodí těm šatům. Myslím se na nový rok, protože je to takový crazy. Že to je hustý. Ano, to je přesně ta stejná barva taky a já to jako nějak nekupovala k tomu, že dala moje kmotra. Takže to hustý. A už jsem si dala i ty podpatky. A teď to začíná, takže půjdeme dolů. Chcete vidět nějaký extra? Do té kabelky si nic nevejde. Já tam mám jenom můj lipstick a lip gloss. Ale mobil třeba už sem tam nevejde. Jako prostě to nevejde. Ale je to hezký k tomu outfitu. A mami, chceš ukázat tvůj fit? Koukejte, co mám za kočku tady. Yes! Slay! Slay, máma. Vedle sebe je si trošku... To je hezký, ne? Jak jsme takový blištivý obě dvě. Jsme zpátky na pokoji. Sofie, jak se ti to líbilo? Moc. Bylo to super, jsme se i zatancovali. Akorát, proč jsem byl všichni tak naštvaný? No, potom už nebyli, protože všichni podle mě chtěli tancovat, ono se tancovalo až po půlnoci. Jo. Když se začalo tancovat, tak se všichni rozveselili. Uh-huh. To jídlo bylo výborný, moc nám to chutnalo. Šampaňský bylo výborný. Ale lidi, my vstáváme. Zítra ráno nemáme normální den. Zítra ráno musíme vstát v 7, protože máme výlet na monastery. Do klášterů. Next. Dad, we're filming. No. A stáváme ráno 7 hodin, protože v 10 hodin ráno odjíždí autobus do klášterů a musíme, jak jsme ukazovali takový ty vrcholy tady, tak nahoru pojedeme autobusem a pak musíme vyšlapat nějakých 200 schodů. No Sofie, super to je. Výlet. Kdo to měl tady ten nápad, sakra? No mamka Katka. Po novým... Prvního? No to nám takhle udělalo toho, ten hotel. No to je pěkná debilita. Nám takhle zařídit ten hotel, za to já nemůžu. Tak vás uvidíme ráno. S naštvanou sukvinkou. Dobré ráno. Je 8 hodin. A my už jsme tady na snídani. Ne, teď jsme na snídani. No, teď jsme na snídani. Já si řekl, že už jsme byli na snídani. My už jsme tady na snídani. Aha, já neslyším. No to nevadí, já ještě s tím nevidím. Ale jo, vstali jsme a jedeme na výlet. My jsme cestovali po Maroku.
jsme ty věční cestovatelky, viď? Mm-hmm. A víš, co se Sofie říká? Co? Jak na nový rok, tak po celý rok. Takže budeme pořád cestovat. Dobře. Dobře. Tak my jsme připravení. A tam nahoře má být člená zima, tak jsme se na to i pořádně oblíkli. Já jsem probuzená, ty? Docela jo. Celá rodina docela probuzená. Tak jsem to strašně zvědavá, viď? Já taky. Na ten náš výlet. Katastrofa. Lidi, normálně my tady máme jako v té ceně toho hotelu, že nás vezmou na výlet, aby jsme viděli ty kláštery. A my sedíme dole u recepce a najednou přišla průvodkyně. No a řekla nám, že všichni musíme jít s vlastníma automa. Já jsem myslela, že přijde autobus a vezmu vás jako na výlet, ne? No super. Takže to byl výlet do klášterů. A že musíme jít vlastním autem. Lidi, to je něco tak nádherného. Jestli někdy pojedete do Řecka, tak se určitě vyplatí jednodenní výlet Meteora. Viď? Jo. My vám to štěšno natočíme, až potom pojedeme na zpátek. Ale je to tak nádherný. Moc se nám to tady líbí. Je to krásný. Lidi, koukejte na ty moje stíny. Já vypadám jak ta globa. Celá ta kavarna čumí. Ne, řekni jenom, že jsme se došli na kafe a že jsi skoupila ty oční stíny v tom minulým vlogu. Viděli ty stíny. Sofinko, co jsi dělal hloposti? Co ukázat? Takhle, řekni, že jsi se dneska dali, že jsi viděl minulý vlog. Tady mám čaj. Já nesnáším čaj, to reálně. Každý ráno pije čaj. Teďko tady nevyváděj. Jsme si šli dát kavčo, ať máme co dělat. A ta očka se chce asi fotit. Tak, už se vyfotila. V minulém vlogu si Sofie kupovala tekuté oční stíny z Maku. A teďko vám to chce ukázat, protože ona má z toho hrozně velkou radost. Tak nedělej kraviny a takhle jí to hezky ukáž. Musíš trošku zavřít oči. Zavři je. Tak, krásný, krásný. Ty se bliští. Wow. Protože jak mé nejsou tekuty, tak se tak nebliští. Jo, jo, jo. Tady to fakt drží. No jo. Lidi, moje mám. Proč to točíš tady z toho úhlu? Teď jim uděláme to překvapení. Moje mamka je plná bezvadných nápadů. Vlézt na výhled. Ano, my jsme tady šli se podívat na byzantský kostel. Protože Sofie chce jít na kafe a já říkám, že půjdeme na procházky. Půl hodiny jsme tady šlapali po kopci. Já říkám, že půjdeme na procházku a pojď si dáme kafičko. Viď? A to je nádherný výhled a je to moc hezké. Buď trošku natěšená, že máš nádherný výhled. Hezký fotky jsme nafotili náhodou. Nádherný ty mraky tady, víš, Sofinko? Lidi, my jsme tady v té vesnici a my jsme našli budoucí baráček Sofinky. Co ti hodí ke svetříku? Je 6 hodin a před chvilkou jsme se vrátili na hotel z té naší procházky. A já jsem fakt tak unavená. Já tyjo, půjdu spát za chvilku. Ne, vlastně nepůjdu spát, ale jenom budu odpočívat. A tady vlastně ukončím dnešní vlog. Doufám, že se vám líbil. Já jsem si ten nový rok hodně užila. A tady to ukončím, takže nezapomeňte mi zanechat like, tak mi dělat odběr a čau do příštího videa.